Já nevím, jestli tomu vůbec někdo může věřit. Teď tady 5 let, co je hnutí ANO ve vládě, probíhá něco na, jako třídní boj proti právě živnostníkům, malým a drobným podnikatelům. Když tam poslouchám Andreje Babiše, jak mluví o levném a malém státě, tak si připomeňme, že v době, kdy je ANO, hnutí ANO ve vládě, za tu dobu vzrostl počet státních zaměstnanců 45 tisíc. Státní výdaje se zvýšily o čtvrtinu. 300 miliard korun. A to jsou... tím, že se musí šetřit, ano, a že se právě tyto ale výsledek výdaje politiky hnutí ANO, které odpovídá 5 let za ministerstvo financí, které má teď premiéra, jsou tyto. Kdyby to hnutí ANO myslelo vážně, tady je 19 bodů Občanské demokratické strany, které jsou pro živnostníky a malé firmy. Většina z toho je předložena, další připravujeme. Vyzval jsem pana premiéra, nemusí nic chystat, nemusí nic vymýšlet. ODS to má, tady je to nachystáno. Tak ať pan premiér se mnou jedná, my mu to předložíme, prosadíme to a budou se mít živnostníci a drobní podnikatele zase lépe, bude se jim lépe dýchat. Ne, pan Babiš o tom nejedná a hlavně každý se může podívat, jakým způsobem hnutí ANO pro živnostníky něco dělá. Na naše návrhy prakticky všechny s výjimkou zvýšení výdajových paušálů reagovalo negativně. Takže to, co říká pan premiér na svém sněmu, to je opravdu jenom marketing, je to nehorázné a ví to každý živnostník, který v této zemi podniká, o něco se snaží.